Každé město i každá obec má svůj vlastní život. Pojďte se s námi podívat, co se kde děje, čím tam zrovna žijí, co se povedlo, na čem pracují na radnici, co se právě chystá, nebo i třeba, jak se kde umějí bavit. Náš pořad je okénkem do života měst a obcí Plzeňského kraje. Obec Vochov, ležící v okrese Plzeň-Sever, o víkendu ožila fotbalovým turnajem, který se konal u příležitosti prvního ročníku vochovských oslav. V turnaji proti sobě nastoupily celky Vochova a společnosti Kortuza Group. Lepší kondičku nakonec prokázali hráči místního fotbalového mužstva, kdy se jim podařilo zvítězit 7-6. Poražený celek ale bral porážku sportovně. Hrálo se nám těžko, protože už nejsme nejmladší, tak to bylo hodně těžké utkání. Trénovali jsme hodně, prostě a někdy to nestačí. Vochov disponuje víceúčelovým hřištěm pro míčové sporty, tenis nebo florbal. Pro milovníky sportu je zde k dispozici také travnaté fotbalové hřiště. My tady máme krásný areál, kde máme mužstvo, který tady hraje. Obec hodně podporuje tady ten fotbal a teď jako i máme v plánu to, že bychom tady založili mládežnický fotbal. První ročník vochovských slavností se nesl v duchu 80. let. Zaspívat na ně přijeli například legendární zpěváci Vítězslav Vávra a Dalibor Janda nebo skupina Kroky Michala Davida. Dětem program zpestřili šermíři ze skupiny Romantika se svojí veselou pirátskou scénkou o ukradeném pokladu. Z programu tak byli nadšeni nejen dospělí, ale i ti nejmenší. Už nyní se prý všichni těší, že se z vochovských slavností stane tradice.